Tím, že se zapřelo rameno, což je taková libůzka lahůdka. Znova poprosím diváky, aby si celou situaci točili a fotili z bezpečné vzdálenosti. Lano na autě máme uvázáno, teďka je potřeba pověsit lano na ten hlák. A za malý okamžik, když státy jde to na všechny kole, je potřeba chvíličku počkat, až ohlíčíte tam mám svět a pak se měří tomu, že ten motor naskočí a poběží jako hodinky. Na sekci číslo 2 máme startovní posádku číslo 536. 536 je Daniel Chybrý a Honza Šínek, i Tatral 113, pokud která rozpočet 1 km. A tady ten U-6, to je vozidlo Bigoše, je pěchotu a jejich těžké zbraně. Naproti pozor na Bagr Volvo, kde za malý okamžik teď se momentálně zvedá vozidlo Iveco, stavíme Iveco na kola. Je potřeba s tím autem zacházet trošku opatrně, aby třeba neprasklo péro, něco se nestalo v převodovce. Ono většinou ta auta nejsou stavěná na takovou zátěž, jaká je zátěž na českém Traktorialu. Vidíte, auto stojí na kolech bez jakýchkoliv problémů. Teďka chviličku počkáme, aby ten motor se uvedl do provozního stavu, přivezou zavolat na ten motor a tak zhruba 4 minutky před 11. hodinou si také prozradíme, připomeneme ty, kteří nás vlastně mediálně podpořili, takže pokud tady to nám nehodnotíme, tak tady hraje Hády, tedy rádio, které je podpořený tady v regionu. Dále velké poděkování patří rádiu, takže pokud máte rádi 20. rok, určitě být laďte a naladit tady v regionu D, to dále děkujeme České Motorkladku Brno, takže pokud máte rádi starší muziku a informace z regionu, tak Český rozhlas může pro vás taky být zajímavá volba. No a určitě musíme připomenout informace také o tom, že o nás píšou i různé tištěné noviny a média. A mezi ně patří Blanenský deník, Region Press. Samozřejmě ty články objevily i třeba v týdeníku Noc, což jsou takové inzertní noviny, které najdete ve stranech, protože i v vybraných stránkách. Malá zmínka o závodech byla také na stránkách 5 plus 2 dny, tedy týdeníku, který je ve stojanech a občas také ve schránkách. Prostě materiál se píše, měli jsme se po té době štěstí na Českou televizi, takže jsme byli v pořadu Dobré ráno Českou televizí a tady se nám zhoupil úplně nádherně a ukázkově vůz ze startovním číslem 533. Prostě chlapi umí, uvidíme, jak se tam podařilo zhoupnout tak, aby nemuseli zbytečně najíždět k těm brankám, těm tyčkám, kde branci výjezdové, ale vypadá to, že tam budou muset možná minimálně jednou popojet, aby to srovnali, vidíme. No a vzpomeňme si naše internetové stránky trucktrial.cz, na kterých se můžete podívat na aktuální informace o Českém Traktorialu. Za prvé,
Za druhé, když si právě na těchto stránkách odkliknete na Facebook, na profil Truth Trial a Rally Trial, tak s náma můžete debatovat, můžete napsat své názory, nápady. Budeme rádi za každou zmínku, takže ještě jednou doporučuji Truth Trial a Rally Trial profil na Facebooku, kde můžete s náma debatovat. Tam třeba napsat svůj názor, nápad právě na Český Drag Trial. Tak, podařilo